Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na téma, které můžete vidět tady nahoře, a to je určité a neurčité množství něčeho. Takže já už jsem si tady připravila. Tady vlevo jsou výrazy množství a tady vpravo jsou nějaké příklady, které můžete s tímto množstvím použít. Jinak tato slova jsou teď v nominativu a já to budu dávat do genitivu, protože s množstvím se obvykle používá druhé slovo ve formě genitivu. Jestli si chcete zopakovat pravidla pro genitiv singuláru, dám do popisu videa a taky tady vpravo do karty odkaz na předchozí videa, která jsem o tom už udělala. Nebo to můžete najít na stránkách www.ilearnczech.com, když do vyhledávacího okénka, které najdete vpravo nahoře, napíšete genitiv. Takže pojďme na to. Čtvrt, koho čeho, čtvrt hodiny. Čtvrt hodiny, to je 15 minut. Nebo čtvrt koho čeho, čtvrt roku. To jsou 3 měsíce. Čtvrt metru, to je 25 centimetrů. Čtvrt litru, to je 250 mililitrů. A čtvrt koho čeho kila, to je 250 gramů. Tak čtvrtka, to je jako 1/4, jako čtvrt něčeho, ale můžeme taky použít tu formu čtvrtka, ne s těmito slovy, ale například s jídlem. Takže čtvrtka citronu. Může být polovina nebo půlka citronu a 1/4, to je čtvrtka. Čtvrtka másla. Čtvrtka chleba. Takže polovina poloviny, půlka půlky, tady nepíšeme čárku. Tak například čtvrtka rajčete, tohle možná v těch pravidlech, která jsme se už učili, není. A čtvrtka jablka. Kousek, to je nějaké malé množství, něco, co můžeme ukousnout, nebo nějaká malá část, takže kousek masa. Kousek, to je vlastně zdrobnělina od slova kus. Malý kus, to je kousek. Takže látka, kousek látky, kousek čokolády, například 1 kostička čokolády, kousek ovoce a kousek sýra nebo kousek dortu a podobně. Hrnek, tak věřím, že to slovo už byste mohli znát. Hrnek, to je něco, z čeho pijeme a má to ucho, za které to můžeme držet. Takže hrnek čaje. Nebo hrnek kávy. Hrnek kaká. Tohle je vždycky velmi zábavné pro moje studenty z rusky mluvících zemí. Hrnek mléka a například hrnek vody. Samozřejmě, že slova, jako je voda, můžeme použít taky se slovem láhev nebo lžíce nebo s jiným množstvím, ale nechtěla jsem slova opakovat, takže
Doufám, že tady každé z těchto slov uvidíte jenom jednou. Snažila jsem se. Láhev, koho čeho? Láhev může být skleněná nebo plastová. Láhev vína. Láhev vodky. Láhev minerální vody neboli minerálky. Láhev piva a láhev taky například rumu. Lžíce, tak tady máme slovo lžíce a lžička. Lžíce je něco, čím můžete jíst polévku nebo jogurt a lžička je malá, například když mícháte čaj. Tak lžíce, koho čeho? Oleje, lžíce medu, lžíce octa, slova mužského rodu, která mají v genitivu na konci a, tady máme například sýr nebo ocet, si musíte zapamatovat. Tak majonéza, lžíce majonézy a syrup, lžíce syrupu. Většinou mají slova mužského rodu neživotná v genitivu na konci u. A jestli je měkká koncovka, je tam e. Tak lžička koho čeho? Sůl, to je ženský rod. Soli. Koření, to se nezmění. Lžička koření. Pepř, měkká koncovka. Lžička pepře. Skořice, to se také nezmění. Lžička skořice. A nakonec lžička prášku. Například lžička prášku do pečiva. Když něco pečete a chcete, aby to bylo takové nadýchané, tak použijete prášek do pečiva nebo sodu. Tak pojďme na další slova. Další slovo tady máme plechovka. Plechovka to je taková nádoba z kovu, kovová nádoba, možná z hliníku. A teďka tady možná budu mít některá slova v plurálu. O plurálu genitivu se budeme učit příště. Takže tady můžete jenom pozorovat a příště si ta pravidla řekneme všechna. Takže plechovka, fazole. Fazole, jestli znáte, jsou takové malé luštěniny, malé kousky a proto v té plechovce není jenom jedna fazole, ale je jich tam mnoho. Takže plechovka koho čeho? Fazolí. Sardinky, to jsou rybičky malé, tak těch je taky mnoho. Plechovka sardinek. No, možná bychom taky mohli říct konzerva fazolí nebo konzerva sardinek. Já to tady napíšu. To neřekneme pro limonádu, ale pro tuňáka to můžeme také použít. Řekla bych, že rozdíl je v tom, že plechovka je z takového tenčího, měkčího kovu nebo plechu a konzerva je obvykle z takového tvrdého kovu. Takže například může být plechovka koly nebo plechovka piva nebo plechovka Red Bullu, ale fazole, sardinky, tuňák, tam by asi bylo lepší říct, že je to konzerva. Tak tuňák, konzerva tuňáka a plechovka limonády. Nezapomeňte, že pro Čechy limonáda není jenom z citronu,
ale obecně to říkáme takovým těm sladkým nápojům s bublinkami, například Coca-Cola, Pepsi-Cola, Fanta, Sprite a další. Tak, kelímek je taková nádoba z plastu, takže například kelímek smetany, kelímek jogurtu, kelímek šlehačky a kelímek hořčice. Když si dáte párky, tak k ním asi budete chtít hořčici. Může být sklenice hořčice, nebo může být taková plastová lahev hořčice, anebo kelímek. Jinak rozdíl mezi smetanou a šlehačkou je ten, že šlehačka je typ smetany. Smetana může být tedy na šlehání, nebo může být na vaření, a nebo může být smetana zakysaná. Sklenice koho čeho, džusu, nebo sklenice není jenom to, z čeho pijeme, ale taky to může znamenat to, do čeho zavařujeme. To znamená, že může být také sklenice marmelády. Marmeládu nepijeme a taková sklenice má potom nahoře víčko. Tak, ale můžeme pít tonik, takže sklenice toniku. A ve sklenici může být taky kompot, nebo by tady mohlo být množné číslo, například okurky. Takže sklenice kompotu nebo sklenice okurek. Sklenička je menší, takže sklenička například sektu nebo šampaňského. Tady mám jenom vlastně alkoholické nápoje, ale samozřejmě můžete říct taky sklenička džusu, sklenička vody, sklenička vína. Tak, sklenička koňaku, sklenička whisky jsou slova, která se nedeklinují, taková cizí slova, jako je whisky, curry a podobně. A sklenička alkoholu. A teď už se dostáváme tady ke slovům, která udávají nějaké nepřesné, neurčité množství. Tak začínáme slovem, které se používá pro otázky a potom už tady jsou ta neurčitá množství. Takže například mrkev. Je zajímavé u zeleniny, možná by bylo dobré v budoucnosti o tom udělat někdy nějaké video, že jsou některé typy zeleniny, u kterých se používá jednotné číslo, i když je můžeme počítat. To znamená například mrkev. To slovo, když řekneme, kolik mrkve je, často použijeme takhle v jednotném čísle. To znamená, kolik mrkve potřebuješ. Potřebuju například 300 gramů nebo potřebuju 2 velké mrkve. Takže často se to používá se singulárem, ale bylo by možné také použít plurál a to by potom bylo, kolik mrkví potřebuješ. 2, 3, 4. Tak, další, česnek, tam to se také obvykle používá v singuláru. Takže kolik česneku tam dáme, například 1 stroužek, 2 stroužky a mně už se sem nevejde, abych psala obě varianty, ale plurál by byl kolik česneků. To by znamenalo, kolik těch hlaviček chceš. Stejně tak je to u slova cibule. Když to bude, já to napíšu takhle pod to,
to by bylo dlouhé U. Když to bude jednotné číslo u cibule, tak to bude, kolik cibule tam dáme. Například 50 gramů, jednu velkou lžíci nakrájené cibule. Ale jestli chceme mluvit o kusech cibule, o palicích cibule, těch jako hlavách, tak to by bylo na konci dlouhé měkké i s čárkou. Tak to by bylo na konci měkké i s čárkou. Kolik cibulí jí. No a teď už máme příklad slov, která budou v množném čísle. Takže například kolik lidí a rok, kolik mohlo by být roku, ale více se používá slovo let, kolik let. Roku napíšu tak do závorky. Málo. Málo koho čeho, málo času. Mám málo času. Nebo máme doma málo místa. Mám o tom málo, a tady pozor, v češtině se slovo informace normálně používá v množném čísle, takže mám málo informací. A mám málo peněz. Pozor, nepravidelné skloňování. No a teď trochu. Trochu je slovo, které se používá normálně s nepočitatelnými slovy, nebo obvykle po slově trochu je něco v jednotném čísle. Takže například v pokoji bylo trochu světla. Nebo chci mít trochu klidu. Nebo potřebuju si užít trochu legrace. A do omáčky potřebuju trochu mouky. Takže trochu a málo. Jaký je rozdíl? Málo to znamená, že to není dostatečné, ale trochu to není moc, ale je to dostatečné. Já tady vlastně napíšu poznámku, že trochu se používá s nepočitatelnými slovy, s nepočitatelnými substantivy. A teď se podíváme na slovo, které používáme naopak s počitatelnými substantivy. A to slovo je slovo pár. Takže slovo pár jsou počitatelná plus počitatelná substantiva. Vlastně slovo pár znamená dva. Ale když to udává nějaké množství, není to substantivum, tak to používáme ve smyslu jako ne mnoho, jako možná 2, 3, 4, ale neznamená to jenom 2. Takže když řekneme počkej pár minut, tak to může znamenat například 5. Není to jenom 2 minuty. Tak někdo řekl pár koho čeho, pár slov. Zase množné číslo. Nebo potřebuju na pár dní odjet. Tady je možné taky říct pár dnů, ale častěji se používá ta varianta dní. Tak kup pár rohlíků. A taky pár housek. No a teď tady máme komparativ, takže něčeho je málo nebo trochu, pár, a něčeho je ještě míň. Takže například míň jídla, míň tuku, míň
a může být i množné číslo potom, třeba tady, kalorií míň nebo méně, chyb a míň papriky, jestli to je paprika jako koření nebo jestli je to nakrájené, nepočítáme to, ale bylo by možné taky použít množné číslo míň paprik. Takže míň je hovorová forma a spisovná forma je méně. A od slova víc je spisovná forma více. Tak a víc například vajec. To je nepravidelné. Nebo vajíček. Víc. Například tvarohu, když vaříme. Nebo víc omáčky. Víc benzínu. Ale samozřejmě může být i nějaké množné číslo. Tak například, když tady mám benzín, tak já napíšu auto a množné číslo by potom bylo víc aut. Hodně koho čeho, hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky. Někdo má hodně otázek, někdo jiný má zase hodně dětí, tak je to nepravidelné, ale určitě užitečné. Takže 5 dětí, mnoho dětí, spousta dětí, málo dětí, několik dětí a nakonec ještě hodně salámu. Například. Tak moc koho čeho, mám moc práce. Nebo je tady moc hluku. Piješ moc kafe. Nebo vypila jsem moc koli. To byste asi mohli vidět napsané i s k. Ale jestli to je ta značka, tak by to asi bylo velké C. No a například někdo si dal moc knedlíků a potom byl plný. Tak spousta, tady je nějaký příklad množného čísla, spousta je vlastně mnoho, hodně, takže spousta věcí. Jinak slovo moc a spousta, to jsou hovorová slova. Jestli chcete mluvit formálně, tak používejte hodně. Tak spousta zelí, to se nezmění. Spousta problémů, zase množné číslo. A například spousta zmrzliny. A nakonec slovo dost. Dost znamená, jakože to stačí. Jakože je to dostatečně mnoho. Nepoužíváme to úplně stejně jako například slovo moc nebo hodně. Ale můžete se například zeptat, máš dost salátu, anebo chceš ještě? Nebo uvařila jsem dost brambor, můžete si přidat. Máme dost čočky na polévku? A usmažila jsem dost řízků. Zbyde na všechny. Nebo myslím, že nikdo nebude mít hlad. Takže tohle byly nějaké příklady výrazů, které můžete používat, když chcete říct, kolik něčeho je. Hlavně tady byly příklady jídla a pití, ale použila jsem tady i jiná slova, která pro vás můžou být užitečná.
No a v příštím videu, jak už jsem řekla, se podíváme na genitiv plurálu, to znamená množné číslo a druhý pád, jako jsme tady měli dní, rohlíků a podobně. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a taky mě můžete podpořit jako patroni na Patreonu, dát mi tady na YouTube super thanks, poslat nějaké peníze přes PayPal, anebo si něco koupit na www.janaslav.cz. Přeju vám krásný den, krásný týden a nashledanou.